Takže čau, je tady dalšího nového videa. Dneska bude zase video s Five Nights at Freddy's. Ten minulý díl byl hodně úspěšný. Je tam teprve den. No, bude tam teprve den a už to má skoro 100 zhlédnutí. Takže za to bych vám chtěl moc poděkovat. A taky bych vám chtěl říct, aby ty kteří jsou noví, aby dali odběr, prosím. Protože chci hitnout 500 odběratelů do konce roku, což je šílený, protože nás bývá 200 odběratelů do konce roku, což je jako blbost, chybí nám něco přes měsíc, aby jsme to dali a já to chci fakt stihnout. A když ne, tak aspoň do konce ledna, ale chci do konce roku získat 500 odběratelů, takže tak. A já to nebudu obkecávat a jdeme na to, let's go. Takže minule jsme skončili ve druhý night, kde nás vlastně zabil Freddy. Nebo ne zabil Freddy, ale zabila elektřina, protože elektřina je napít. A proto se tady zpátky, abych ukázal tu revenge, že sakra, já nejsem tak špatný. Já se dám vždycky tak. Já tady takovou bublinku, já se dám na druhou stranu, abych tady viděl aspoň to, abych mohl hnedka až teď dát halo, zbrň. On mi nevolá. To je poprvé za celý život, co jsem hrál FNAFko, co by ten kryp retardační nevolal. Prosím? Co čumíš, piču? Kamo. Není ani první night a pomalu sněk si, vole. Nečum, piču. Já si měl prdel, ty vole. Jsem vykecala, ty vole, cvála, minutku. Doslova minutku. 40 sekund. Vole, oni už jsou nažavení, vole. No to já nažavený nejsem, piču. Fox. Já myslím, že hraju Night 2, ne Night 5, kurva. To se mi nikdy v Night 2 nestalo, what the fuck? Vidíte? Na Night 2, Night 2, 1 AM. Co to je za pičovinku to? Hej, hro, jste nějaká moc zlá. Tak ale Foxy si musíme hlídat lidi, protože jestli to na náš vyběhne, ale jsme den. No, pohoda, musím to hodně kontrolovat, tady si pohladím kočičku, tak taky hodnej, nebudu. Dobrý, víme, ne čeká. Tady je Bonis. Tady na svém místě, jak to má být, tak se mi to líbí, tahle hra, tak. Už čekací. Doufám, že se vám moje náhledovka u minulého dílu z FNAFka hodně líbila. Jako random jsem našel prostě obrázek na Google, že jsem se vyhledala, podle čeho bych mohl inspirovat, nejenom tam je taková fotka. Pokud jste to neviděli, tak vám to dám dolů do popisku tohohle z toho videa. A abyste se podívali. Stavím místo Five Nights at Freddy's napsáno 5 niggers and one in my ass. Je to nevadí, můžete budu mít tvoje žlutý dolárek. Já doufám aspoň. Já tady mi nebudu, protože se mi bude tak. Seš ty, mamrde. Jo, půra, chill, tabáček, se nám nohy na stůl, zapalím stříkečko a ne. A ano, tady právě mám nohy na stole. Co to kurva je, fuj? Ne, takový to Freddy Jásek, tady trošku se probouzí. Zmrtvý, kurva. Tam toho Bonnieho si musím hlídat. Protože se mi jednou stalo, že jsem si ho nehlídal, šel jsem na kamery a najednou tady byl. No, byl, protože mi nešli jako prostě záleží nic. Šel jsem na kamery, dolů. A už mě
Už je jumpscarenu ten mamrdek. Že si na toho modrého, teda modrofialového zmrdaný bacha. Je to fakt čurák. A tady. Foxy, ty čuráku, co si myslíš, jo? Vždycky budem kontrolovat kameny, tak jdeme sem, jo, tak myslíte, že Foxy kdyby náhodou byl. Fuck boy, jste mojí. Poprvé, co se bojím u hrání prvního dílu Davka. Ale tady zase, vole, se cpeš, pičo. Kodeš ty dolino. Dobrý, voda. Tak, voda, pohodička, jahůdečka. Hodina, Foxy asi. Dobrý. Tak. Ne. Já nejsem ready na toho Foxyho se, nejsem ready, kamuj, nejsem. Tady, to, nevím. Proto taky pocit, že když něco troubím, tak je to vždycky... Jsem tam byl fakt dlouho. To je tak poprvé, že tam byl 5 milisekund. Doslova, je sekundu, to byl milisekund. Jedinou otázku, která zde zaplývá, je, kde ten zmrt je. Já jsem si říkal v minulým dílu, že oni můžou být 2 klidně tady, a jenom to pak ne... Sankce vyzlíte, mají sankce. Nebo je to v kuchyni, ona se nemůže takhle dloučit. Hej Freddy, nikoho nezajímá tu skurvený zbytečný život, jo? Běž si radši a nevím, čo. Zabij. No Freddy. Tak jo. Fakt mě nezajímáš, Freddy, jo? Zalez si, kámo, já nevím, do prdele tvojí mámy a neotravuj mě, jo? A to Freddy. Zabít, ne? Ten mi nebyl ready na Foxy, jo, protože jsem byl na špatný. Můžete si kurva, vy skurvený piču se nevybrat, kde budete stát, budete na jednom místě, milisekundu, a pak na druhou milisekundu, už jste na jiném místě, jo. Si říkám, musím hodně dlouho, teda hodně dobře kontrolovat toho Foxyáska, protože já teď jsem vyběh, protože ty čuráš foty. Jo, on je tady, jak tam stojí, ne, jak NPCčko. Čum, jak tam stojí, čum na to, tady zase bude. Hej, Foxy, no, co jsem říkal, vole. Už tam zase 5 milisekund. Klidně si vyběhni, Foxy, není mi to jedno, protože tam je vodný. Jestli vyběhneme. Schválně, já takhle nebudu kontrolovat Foxy, ale... Dobrý, tak... Tady není. No a fuj, tady je. Ona byla celou dobu, jenom se neviděl, protože jsem kámo, já mám 20%, jestli to dojemeš, modí, tak ti ustřelím ptáka. Jde do les, dostaneš facku. Tak to je v kundě, vole, teďka, protože... Tak to bylo chlupci, vlastně, už mám nechci panicky. Mi to dali, mi to prosím, tuhle volaninu. Tak pokud nevyběhne Foxy, to jestli vyběhne Foxy, jsme tak. Proč jsme? Kámo, lidi, my jsme to, nevím jak stihli, já nikam. Foxy si vyběhne, jo, už se medí. No tak, teďka si nenabíjí, jo, zmrdečku. Ne, ten hajzl modrej. No tady. Bubi. No čekaj, furt tady, jaké pecečko tam stojí. 5 AM, mě už nic nezastaví, protože i kdyby mi došly procenta, tak než mi Freddy dostane mít jumpscare, tak já s ním jdu přežít a začnou bimbat zvony výherní. OK, to je trošku divný. Pohoda, jazz, staváček, zbývají mi 3%, ale je to úplně upíče. Je to
Let's go, lidi. Za nás se tlačil. Ne, počkej, ne. Third, třetí. Podle mě je tady třetí noc, jak pátá noc, vole, že je teďka půl na monitor a tak ne, OK. A už mi volá. Divný. Minulou noc mi nevolal. Myslím, že to bylo nějaký ultra těžké. On je, stává, když volá, teď spí. Jo. Chci. Já jsem minul natáčet videjko, to vám musím říct, storytelling. A musím kontrolovat si. Jenom jsem natáčet videjko z FNAFka, jo, to... OK, Chico. Jsi za Foxy, no co kurva. Jenom jsem natáčet videjko, jak bych to řekl, natáčel FNAFko a já jsem měl slyšený zvuky. Mě začal volat a já jsem si to neuvědomil, mě to bylo jako v podstatě celkem jako banál, že mi volá nějaký triple. Ale on mi volal, pokud byste věděli, no, tak Fall Guy, který vždycky je na první noci, na začátku noci, a on mi volal, a nějak se to nevnímal, no, že tam je nahoře mute call. Ne, bylo mi to ukradený. Pak najednou si jenom stiším zvuky, protože byl Freddy v kitchen, on tam dělá takový dobrý songy vždycky. Tak jsem to chtěla a v pozadí slyším, jak tam říká. Funga, prostě tam má nějaký hovadiny a já jako, já ho nevyp. To pípí. Takže tak. Proto si od té doby dal majdla, a i na Foxy si dal majdla. Jako je první AM a čeká je rozdávání na A, Bonnie je v klidu, ten se drží. Tak jo, vždycky v třetí noci čeká podskočí. Pojďte se, vám říkám! Všichni nebo ze všech stran a já. Kurva. To bych nečekal. Ona je furt tam, kamo. Nechceš umřít, pičo. A fuj. Kam mě už asi šíbe. Jsem si slyšel jenom Freddyho. Ráci, co Freddy fa... To si slyšel jenom Freddyho, jak dělá takovou tu odmičku prostě. Tak ty jeho džemísky, víte co? A nebylo to ve hře, se vzal tu k uchu, jo. Tak to bylo hodně divný, já jsem dal halušky, nebo já nevím. Asi jsem se dal lisohlavky, nevím, lidi. Co byly takový houby, byly takový hořký. Říká mi, říká mi, že jsem v kuchyni, jo. Fuj do píči, tak to jsem se zabil teďka, ne? Kde je, má Bonnie furt nic, Bonnie úplně, tam má ty nohy, ne, na to Bonnie, ne, sám sedí, Bonička. Ježíko, nechceš třeba skočit z mostu, jako, nebo já, jako... Kámo, proč je tak hnusná? Asi dostal jsem se jí leknu, že je tak hnusná. Ona líbila chat. Tak mohu za chvilku mluvit 3 AM a Bonnie je furt neaktiv. Don't aktiváte. Asi nevadí. A počka, nedám si. Hej vole, co se natahuje, do ti dovolil se dostávat, čuráku je dobrý. Oh shit boy. Je ta šlapka. Tady nebude. Je tak dobrý. Foxy, Freddy, Bonnie, Ježíška je aktivátor. Benesere. Až musí být 3 AM, 50%. Jo, to je takový tak. Možná, jo, let's go. Pojďte vaše v půlce. Kromě vašeho dí. Teď jsem to dořekl. A Foxy vylez? Foxy chci. Říkám.
Jo, ne? To je karmas. Foxy, klikni ty hormony! Už je připravený. To radovat. Je třetí noc. Takže noc Foxy, ale to by vůbec... nezajímá, jaký Foxy skurvený. Jsem Mario Dick. Dobrý. Kontrola dechu. Já nemám připravený tep na to, abych se sral s Foxym. Tak já mám vždycky úplně dobrý. Freddy? Já jdu na Night 5? Tak... Tam čučí, ne? Jak tam čučí? Jak tam čučí? Ale ne, dobrý, čekaj tady. Oh fuck. Oh fuck boy. Dobrý. Foxy se drží. Ale Freddy je aktivátor, což je pěkně v půdě, vole. Ještě, že ta čika je taková šlapka. Ne, Foxy, prosím, ne, já nemám tepla. Kde je Bonnie? Dobrý, Bonnie je tady. Kde je Chica? Dobrý, Chica je tady. Kde je Freddy? Kde je Freddy, kurva? Já to... Teďka... nesmím dát tablet dolů. Tak čau. Kámo! Proč? Kámo, minulý video skončil, že se dal jednu a druhou prostě se dojebal. Teď skončil tak, že se druhou dal, ale třetí se dojebal taky. Tak já ti ukážu 3 ptáky. Kámo, ty mě fakt dojebej. Jaký kroky může takhle dojebat? Já nevím, mám si nějakou špatnou verzi. Jako, máš špatnou verzi, nebo já nevím, jestli se tam něco líbí, ale myslím, že to je strašně těžký. Těšíme se, všichni aktivní, všichni mají velký děky, všichni půjde dolů, že se to tam mají dojebat, jo? Foxy tak, ten si dělal zúčený na místo 20 let na 140. A jako, nedával jsem tam. A protože ty už je máš moc dlouhé. Tak. Tak protože video by to bylo všechno, i když to nebylo nezajímavé jako celý můj život, ale pokud se ti to video líbilo, vezmi like, odběr se zvoničkem a hlavně ten odběr, protože chci dát těch 250 odběratelů. Je to jenom jedno kliknutí, je to úplně zdarma a pro tebe je to prostě nic a pro mě je to hodně znamená. Takže prostě je to odběr. A u našeho videa, čeká, ale právě teďka, no, zatím čest.